Lidé s nevyléčitelnou nemocí si zaslouží důstojný odchod z jejich života. Umožnit by jim to mohl nový lůžkový hospic ve Veltrusích. Klášter ve Veltrusích už několik let neslouží svému účelu a zeje prázdnotou. Tomu ale bude konec. Toto místo, respektive celý areál, který až dopovodně v roce 2002 fungoval jako policejní akademie, se promění nejenom ve svém vzhledu, ale především ve velmi smysluplné využití. V budoucnu by tento areál měl sloužit nevyléčitelně nemocným. Nevyléčitelně nemocným v několika skupinám pacientů. Především základem bude klasický zařízení lůžkového hospice, tedy pro pacienty v terminálním stavu. Pod pojmem lůžkový hospic se v České republice rozumí zařízení, kde tráví pacienti v terminálním stavu své poslední chvíle života. Pacientů s nevyléčitelnou nemocí je bohužel mnoho. Tato skutečnost přiměla charitativní neziskovou organizaci Hospic Knížete Václava přemýšlet nad realizací zařízení, které dokáže pacientům zajistit důstojný odchod ze života. Pacienti v terminálním stavu, respektive pacienti, kteří odchází z tohoto světa, jsou teda buď nevyléčitelně nemocní nebo umírající, tak do nemocnice už nepatří. Tento návyk tady vzniknul někdy v historii, zhruba v 60. letech. Do té doby lidi běžně umírali doma a bylo to naprosto přirozené. Zcela nepřirozeně se potom chodilo umírat, když to s prominutím takto nazvu, do nemocnice. Organizace Hospic Knížete Václava získala klášter darem od Kongregace Cerebožské lásky. V současné době zajišťuje tato charitativní organizace pouze domácí péči. Ale díky tomuto daru může začít realizovat veškeré plány na provoz lůžkového hospice. Doposavat naše společnost poskytuje pouze domácí hospicovou péči, to znamená, jezdíme za pacientama, většinou onkologicky nevyléčitelných, za pacientama v terminálním stavu, jezdíme za nima domů. V tom případě, kdy ta rodina má možnost s pacientem být doma, pečovat o něj a naše služby pouze podporují, doplňují tu rodinu. Takže v dlouhodobém horizontu my chceme a měli jsme v záměru poskytovat i lůžkovou hospicovou péči. Přestavba promění areál na místo, které by nemělo na první pohled připomínat smutnou a nevyhnutelnou realitu nemocných. Naopak by to ale mělo v hospici dle záměru žít. Proto se budou provozovatelé snažit toto místo všemi možnými způsoby alespoň trochu rozveselit. Celý areál by měl být vystavěný do 10 let. Optimistický odhad je takový, že do 5 let bychom mohli mít alespoň jedno křídlo z toho budoucího Pentagonu, kde už by se mohla poskytovat péče určitý skupině pacientů. Náklady na realizaci hospice budou opravdu vysoké. Pokud by někdo z vás mohl finančně pomoci tomuto ušlechtilému projektu, tak právě teď je ten vhodný okamžik nabídnout pomocnou ruku.